Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nejlepší dárky, které můžeme darovat. Dárky, které dáváme druhým, nemusí vždy stát peníze. Některé dárky jsou zadarmo a jsou dokonce mnohem cennější. Jak je to možné a jaké dárky darovat? Více informací najdete v našem článku. Odkaz na náš článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.